Jmenuji se Jiří Votař. Celý život prostě bydlím na Vlkově. Nikde jinde jsem nebydlel, byl jsem akorát 2 roky v Klatovech na vojně, na západním okruhu, jo, a to, čím bylo na západ, tak to bylo jako ostřejší, že se hlídali ty hranice, jo, západ, protože západní byli nepřátelé, jo, západní ten svět. To bylo tady, se vštěpovalo těm lidem odmala ve škole už, že prostě západní svět, že jsou nepřátelé socialismu. Takže to jsme měli na vojně to samé, jo, to nám vštěpovali takové nesmyslné prostě tady ty věci, že západ nás oklešťuje a že to nemůžeme svobodně žít, jo, takové, že oni jsou prostě imperialisté, no takové špatné věci samé. No, naše rodina je v podstatě velmi rozvětvená, jo. Moje maminka pochází ze 7 dětí. Jinak ještě otec, ten pochází taky, ten byl ze Žeranovic, jo, ten měl jednu sestru, můj otec. Ta se provdala do Itálie. Jo, to byla taková story, protože ona byla hodně starší, dovedla si, dá se říct, domů ženicha a ta její maminka ji ho převzala. Ona se urazila, odjela do Itálie, tam se vdala a tam měla další jako 4 děti. Jo. Takže to, rodina se rozvětvila, že se dostali do Itálie. Do Itálie jsme potom jeli, to bylo po revoluci v podstatě, až to byl taky takový problém, že prostě za komunistů se nedal ani tu rodinu navštívit. Jo. Oni nám posílali, třeba jsme byli ještě děti, poslali balíky, jo, ta teta, jako ta sestra o moje otce. Poslali balíky a to za komunistů to se vlastně nedalo, to bylo, přišlo, jako cenzurovalo se to, jo, co tam je, tam to přebírali ty balíky, že. To bylo jako ostřejší, že se hlídali ty hranice, jo, západ, protože ten komunismus to zasáhl, a teď se nemohli dělat nic, jo, v podstatě. Všechno to řídili ti komunisti. Nedostal se ven, nedostal prostě, až po revoluci, po tom roce 1989 se to otevřelo, že?